píše, takže máte pět ústav, první umírá, metu zničené, proto se krátky, když se nějaký další umírá, to je důležité, že se změní, když se všichni změní, tak to se vydá. Budu se dále potom také vykrát, aby jsme se potom vydali, no? Takže já tak ti přečetujeme, že upadneme. Ha ha ha!
nebudete zkejkat, budete zase obíhat tu metru, to bude možná problém. Já, oblejzat. Oblejzat, ano. Thank you.
Hello.